Krásný den, jsem ráda, že opět po týdnu sledujete Express Hradce Králové. A pojďme se rovnou podívat, co se děje v našem městě. Areál hradeckého letiště se v následujících letech promění v multifunkční prostor pro hudební, sportovní, kulturní a společenské akce. Konat se tu mají nejen festivaly, ale třeba i farmářské trhy a promítání filmů. Kemp pro 12 000 stanů, 6 000 zaparkovaných aut a desítky tisíc lidí na festivalech. Taková je budoucnost areálu. Zatím to setupujeme tak, že vlastně by areál byl v maximální možné míře využitý pro velké akce typu Rock for People až pro 35 000 návštěvníků, ale zároveň umožňuje to, aby zde proběhly i malé akce, například v hangáru proběhla malá svatba pro 100 lidí, anebo menší akce, jako jsme zde dělali letos kefír, která byla třeba pro 1100 lidí. Projekt je velmi ambiciózní a myslím si, že Hradec ho potřebuje a z hlediska návštěvnosti našeho města, ale i z hlediska pomoci místním podnikatelům bude zcela jistě velmi, velmi přínosný. Ale především najde tady jaksi vyžití spousta lidí, sportovní, kulturní. Bude to zařízení pro dospělé, pro děti, takže uvidíme, ale zatím to vypadá velmi dobře. Víc kultury ale znamená také víc hluku pro okolní obce. Pokud je to jeden, dva festivaly během léta v nějakém rozumném rozsahu, o kterým občané dopředu vědí a vědí termín, tak se na to dá připravit a zvlášť pokud aspoň v nějakých mezích se dodržují pravidla, tak by problém nastat neměl. Samozřejmě trošku z rozpaky očekáváme, co tedy bude znamenat zvýšení kapacity. Celý projekt a kompletní areál vyjde na stovky milionů korun a podle soukromého investora bude hotový v roce 2030. Počínaje pondělím se zpřísnila některá opatření ve vztahu ke covidu. Zdravotní pojišťovny přestaly hradit preventivní testy. Nadále je proplácejí dětem do 18 let, pacientům indikovaným lékařem nebo hygienickou stanicí a lidem, kteří se ze zdravotních důvodů nemohou nechat očkovat. Testy mají nyní také kratší platnost. PCR testu se zkrátila z týdne na 3 dny, antigenímu ze 3 dnů na 1. Od začátku listopadu také nepotřebují děti do 12 let doklad o bezinfekčnosti, takže na kroužcích, v divadle nebo restauraci nebudou muset ukazovat test nebo potvrzení o prodělání nemoci. Prokázat svoji bezinfekčnost naopak musí všichni návštěvníci restaurace, hospody nebo baru. Povinnost kontroly vložil stát na bedra personálu. Pokud host nemá platný certifikát, neměl by být obsloužen. Hradecká radnice chystá pro občany novinku, a to 2 platební automaty. Sloužit budou k platbám správních a místních poplatků. Magistrát si od toho slibuje rychlejší odbavení požadavků klientů. Ovládání automatů bude jednoduché a platit se v nich bude pouze bezhotovostně. Klient bude vždy muset zadat variabilní symbol, což bude vstupem do těch platebních automatů. Bude ho možný zadat ručně nebo například přes čárový kód či QR kód a poté bude moci uhradit platbu, a to bezhotovostně, buď přes platební kartu nebo například přes chytré hodinky či mobilní telefon. Na nové automaty město uvolní ze své pokladny 1 000 000 korun. Je to pro usnadnění plateb občanům, ale současně budou stále platit magistrální pokladny. Jeden z těchto automatů bude na magistrátu města, druhý bude odboru dopravy, což jsou Gajerova kasárna. Platební automaty začne radnice instalovat ještě letos. Klientům pak začnou sloužit od března příštího roku. Oldřich Tamáš a Lenka Hindráková, televize V1. A náš Express je, milí diváci, u konce. Mějte se krásně a za týden se těším na viděnou.